Marky. Samozřejmě, až do odpoledních hodin. Čekáme na vás ještě spousta zajímavých ukázek. A už se ukázali, že na vás čeká také třeba taekwondo, to by bojové umění. Jinak samozřejmě to jsou hasiči, policie. Vidíte ještě jednu ukázku pořádkové jednotky. Ještě jednou výcvik, prázdný městské policie. A jdem kolika? A taky se musíme těšit na čtyřnohé kamarády z pádu policistů. A těmi jsou pejskové. Já jsem čekala, že Michal tam bude, ty tam budeš někde jako... Nejsou to jenom vlčáci, můžou to být i jiné rasy, ale to se dozvíte. A určitě uvidíte při práci, jak jsou takový pejsci vycvičení k tomu, aby zasahovali společně se svými sohody. To všechno ještě mnohem víc samozřejmě na vás čeká. Teď máte možnost seznámit se s technikou třeba vojenské policie, městské policie, policie České republiky. Máme tady spoustu zajímavých aparátů a přístrojů, které nikde jinde vidět nemůžete. Takže toho určitě využijte, abyste se podívat k jednotlivým stánkům. A hlavně, všichni jsou vám tady plně k dispozici, takže se ptejte, cokoliv máte na srdci. Určitě se dočkáte odpovědi, kterou jste chtěli slyšet.